Kde nejlépe koupit mangu? Zdravím lidi, tady Jacobero a vítám vás u dalšího videa. Ano, video, kde koupit mangu, už mám, ale za mě je dost neaktuální. Hlavním důvodem je, že jedna z největších a nejlepších stránek, kde jste si mohli koupit mangu, už nefunguje. Rest in peace, book depository. Takže jsem si pro vás připravil celkem 9 stránek, kde koupit mangu. V češtině, z druhé ruky a v angličtině. A na konci videa mám pro vás připravený takovej menší bonus. Dost mýho kecání a jdeme na to. Kde si nejlépe koupit mangu v češtině? Jestli chcete mangy od vydavatelství Krev, tak to nejjednodušší a nejlepší, co můžete udělat, je, že navštívíte jejich e-shop. Vybrat kategorii manga a pak už je to celkem snadný. Je zde všechno, co vyšlo od vydavatelství Krev, plus i od jiných českých vydavatelů. Ale hlavně se zde vyplatí kupovat mangy od Krve. Pokud začínáte novou sérii, tak na první svazek je většinou startovací sleva a to se vyplatí využít. Také na většinu mang mají poštovné zdarma a tu a tam Krev vyhodí nějakou akci, že máte takový bundle, prostě hromadu svazků za lepší cenu. Buď kompletní sérii nebo prvních pár volumek. Myslím si, že zrovna teď běží akce, kdy nakoupíte za nějakou částku a k tomu dostanete ještě svazek zdarma. A asi to poslední, co řeknu, je, že když tam nakupujete pravidelně, dostáváte vyšší slevy. Nejvyšší sleva, co můžete dosáhnout, je 25%. Trošku mě mrzí, že tam nejsou žádný slevový kupony, nebo aspoň teda já jsem zatím žádný neviděl. Třeba slevový kupon Jacobr 10 by byl za mě úplně ideální. Jako další tady máme knihy Dobrovský. A stejně jako u Krve se zde vyplatí nakupovat mangy od vydavatelství Gate, který spadá pod knihy Dobrovský. Knihy Dobrovský nabízí spoustu akcí jako poštovní zdarma, 1+1 manga zdarma a tak podobně. Tu a tam pár menších slevových kuponů, který se vyplatí využít. Také mají výhodná balení stejně jako Krev, akorát jediný rozdíl je v tom, že Krev to má vždycky na nějakou určitou dobu, zatímco u knih Dobrovský je to stálý. Dám příklad, manga Psycho Pass, všechny svazky za 899 korun, ušetříte 115 korun, což je za mě hodně dobrý, a ještě když tomu třeba chytnete akci poštovní zdarma, tak je to GG, well play. A asi jako poslední bych doporučil Mega knihy. S touto stránkou nemám moc zkušeností, ale spoustu lidí mi psalo, že Mega knihy jsou jako fakt skvělá stránka, tak jsem jí omrknu. Na první pohled to působí trošku nepřehledně, ale je to jednoduchý, najdete na knihy, komiksy a tam kliknete na mangy, a pak už je to opravdu snadný. Můžete hledat podle žánru, nebo si prostě zadáte do vyhledávače mangu, kterou hledáte. Zde bych doporučoval spíše kupovat mangy v češtině. Ano, tahle stránka má taky mangy v angličtině, ale více mi tady vyplatí kupovat mangy v češtině. Dávejte si pozor, ať tam třeba nekoupíte i mangu v němčině. I to se může stát. Ve finále na mangy v češtině narazíte v jakýmkoliv českým e-shopu, který prodává knížky. Je to jenom o tom třeba najít nějaký kupon nebo nějakou akci. Já jsem zde vybral takový ty 3, který považuji za nejlepší. No a co když chcete mangu, ale nechcete za to dávat tolik peněz, nebo třeba nemáte tak velký budget? Pojďme mrknout na mangy z druhé ruky, kde můžete koupit mangy jak v češtině, tak v angličtině. Jako první zde máme Vinted. Nejenže tam koupíte spoustu nepotřebných a useless věcí, ale koupíte zde i mangu. Já sám mám z Vinted dobré zkušenosti, pár mang už jsem tam nakoupil. A nikdy jsem tam neměl žádný problém. Jediný problém, dost stupidní problém je, že když zadáte slovo manga, tak vám tam vyjedou i hadry, který se z nějakého důvodu jmenují mango. Jo, manga a mango je hodně podobný. To je jedno. Zaškrtnete literatura nebo knihy a máte vyhráno. Akorát si dávejte bacha, protože na Vintedu dost prodávají Poláci a ty prodávají polský svazky. Tak ať se nestane, že vám třeba dorazí domů něco v polštině. A navíc je tam i ochranný program, který jsem díky bohu nemusel využít, nebo ve finále ani nevím, jak funguje. Ano, máme tady Discord. A to rovnou můj Discord. Promo time. Upřímně, zde nakupuju i já. A myslím si, že admini skvěle vymysleli, jak tenhle bazar funguje a máte záruku, že vám ta manga opravdu dojde. Můžete si ověřit, zda prodávající je věrohodnej, v sekci potvrzování obchodu. Tam vlastně uvidíte všechny obchody, co proběhly a uvidíte tam všechny označená jméno. Máte tam foto, kde máte vlastně fotky mang a k tomu je lísteček, kde je jméno uživatele, který to prodává. Takže je zaručený, že ten uživatel opravdu prodává ty mangy, který má. A samozřejmě je tam taky napsáno, že tam musí být pevná cena. A ne, že jako cena dohodou nebo něco takového. Přišlo nám to, že to hrozně lidi využívají a pak ty ceny natahujou.
Takže jsme se rozhodli, že prostě pevný ceny a to už jak se domluvíte v soukromých zprávách je čistě na vás. Bazar je aktivní skoro každý den, takže mang tam fakt není málo a myslím si, že je to opravdu jedna z nejlepších a nejbezpečnějších cest, jak si koupit mangu z druhé ruky. Říkal jsem to i v minulém videu, ale Facebook Marketplace je opravdu skvělá věc. Zadáte tam mangu nebo název série, vlastně vyjedou vám všechny inzeráty. Za mě je to jeden z nejjednodušších způsobů, jak si koupit mangu z druhé ruky. No a teď se podíváme na tu část, kvůli které jste asi všichni klikli na tohle video. A neříkejte, že ne. Podíváme se, kde si můžete koupit mangy v angličtině. Ta nejlepší stránka, kde si můžete koupit mangu v angličtině, je nejlevnějšíknihy.cz. Zde nakupuji pravidelně. Máte tady věrnostní program, kde vlastně za každý nákup sbíráte body a pak si můžete za to vybrat nějakou odměnu. Nad určitou částku máte poštovné zdarma a sekce výprodej se občas fakt hodí. Tato stránka má i svých pár mínusů. Nejsou to tak velký mínusy, ale jsou tam. Například některé mangy nejsou pod sekcemi mang, takže když něco hledáte, jako scrollujete, tak tam občas to daný vonko prostě nenajdete. A další takový menší mínus je, že občas stránka tvrdí, že daná manga je, že daný svazek je, ale přitom není. To jsou jediný dva mínusy, co musím vyzdvihnout, je zákaznický servis. Veškerý problémy jsou většinou do pár hodin vyřešený. Nejnižší ceny, věrnostní program a dobrý customer service. Nová stránka, na kterou jsem narazil před pár dny díky mýmu Discordu. Sci-fire.com. Ještě jsem tam nestihl nakoupit, ale už mám plný wishlist a něco naházený v košíku. Je to taková alternativa na Book Depository. Rest in peace. Máte tam dobrý slevy a svazky tam jsou kolikrát levnější než normálně. Je tam taky asi stálá akce, že první svazky sérií stojí méně než normálně, což se vyplatí využít, pokud chcete začít něco novýho. A taky jsem tam našel, že boxety tam jsou levnější než normálně. Třeba druhý boxet Sweat and Soap, který normálně stojí třeba 70 euro, tak tady stojí asi 40, což je sakra styl, si myslím. Opravdu bych se nebál tuto stránku vyzkoušet, je to taková slabší alternativa Book Depository. Rest in peace. Můžete ji vyzkoušet tak, že kliknete na odkaz pod videem a vlastně díky tomu dostanete 3 libry slevu a já z toho taky něco budu mít. Takže pokud mě chcete nějakým způsobem podpořit, tak můžete aspoň takto. No a pak tady máme všemi známý Luxor. Mají tam mangy jak v angličtině, tak v češtině. Přijde mi, že na kamenej prodejně to mají zbytečně předražený. Online najdete i nějaký mangy levněji. Myslím si, že tohle všichni znáte, takže to není nějak extra jako třeba představovat. No a teď ten bonus. Co to asi bude? Samozřejmě, že to je nekonečno.sk, kde najdete mangy jak v češtině, tak v angličtině. Nad určitou částku mají poštovné zdarma a teď to nejlepší. Když zadáte slevový kód JACOBER10, budete mít 10% slevu. Jo, slyšeli jste správně. Je JACOBER10 a 10% sleva na váš nákup. A to se vyplatí. Teleshop reklama jak vyšitá. Je to slovenský obchod, ale nebojte se, zasílají i do České republiky. No a to je z tohohle update videa, kde koupit mangu, asi všechno. Pokud jsem vynechal nějaký obchod, který si myslíte, že stojí za zmínku, určitě ho napište dolů do komentářů. Veškerý odkazy na ty obchody budou v popisku videa, takže neváhejte se tam podívat a kupovat mangy. Jako vždycky chci poděkovat všem za podporu, taky chci poděkovat všem YouTube členům, taky díky pár tří Bloody Dexter a Kadáfi Manga Collection. Vážím si jakýkoliv podpory, ať už to jsou lajky, komentáře, sdílení, cokoliv, co mi pomůže, je fajn, takže díky, nevím, co dělám. Já jsem JACOBER a u dalšího videa zase někdy. Čágo.